Tak vítejte u zápisku z cest a už jsme ve Francii, kousek za hranicema, blízko Štrasburku a potřebovali jsme konečně natankovat. Tady bohužel tady mají dost drahý benzín, vychází asi 45 Kč, takže jsme natankovali jenom něco a zkusíme najít něco levnějšího. Každopádně jsem trošku kecal s tím favoritem, asi vám každému samozřejmě došlo, že tady nejsme s favoritem, kluci tady ještě odpočívají, ale přijeli jsme teda, musím poděkovat Fordu Charouz za zápůjčku vozu. A přijeli jsme tohle s tou fajnou vní. Vlastně Fordem Fiesta. To je svět. Vlastně šoféra. Trochu počkej, ne, jako nebudeme tady. Řidič spí. Máme chvíli čas. Jo. A kluci, teďkon teda jsme tady měli takový odpočinek. Vidíte, že jsou tady s náma konečně už i... kdo seš? Kubajs a... Vy jste ještě nikdy kluci s náma nebyli na videoblozích, co znamená, diváci vás asi moc neznají. A jak se jmenujete celým jménem, kolik vám je let, odkud jste, jenom aby byla velká představa. Dobře, Jakub Fal, ze kdy je 18 let. Jan Pešek, 21 z Plzně. A kluci, teďkon teda odpočíváme, dali jsme si sváčů a tak. Chtěl jsem si jenom říct, nebo je tady taková změna, jedeme na turnaj v Trakmány, ale... Není to Trakmány klasická stadium, na kterou jsme všichni zvyklí, ale je to hockey. Je to Trakmány 2 stadium. Trakmány 2, je to vlastně... Verzia. A je už úplně ofiko jako nová, nebo je to beta verze? Není ofiko, není ani vydaná, je to zatím iba beta verzia. Za kterou se ale platí stejně. Za kterou si musíte zaplatit, abyste hráli. A bude nějaký rozdíl, nebo je tam nějaký rozdíl proti té původní verzi? Zkusíme Twina, že dneska to kouká. Kara je trošku těžší. Trochu těžší, co znamená jako těžší? No. Viac v zákrutách vytáča, jak keby. Aspoň teda sa mi zdá, akože nie je to nejak ofisný. Možná nejaký pocit, ako. Hej. A je tam zmenená moja kamera trošku, čo mi vlastne vyhovovalo potom, jak som si na to zvykol, takže všetko. Jo? A to je jaká kamera? Dvojka. Takže druhá kamera, s tím, že teda je tam zmenená kamera, co tam ešte iného? Nekúkej k tie po holkách tady. To je dobré, ale... Je tam nová grafika, nový engine mám pocit. Vyblízkaní formulky. No, ale príde mi, že lepšie zoptimalizovaný, že ide rýchlejšie na počítaču. Hele, nebudem tady už stáť jak trotlové u toho auta cizího, dáme teda k našemu autu skutečnému. Za prvý, ať teda všichni ví, táče sme přejeli. Za druhé, aby sme nerobili zlú reklamu. No, to je jasný. Samozrejme, sme dostali úplne funglinovou káru, což sa hodí, že? Solidní proháníte. A takže Trakmania 2, nejaké změny, říkali sme lepší grafika. Já jsem třeba jiný pohled teda změněný, ale Twinovi říká, že ti nakonec vyhovuje, jo. Co se týká třeba zvuku, tak já jsem to hrál chviličku, ale všiml jsem si, že ten zvuk formule je úplně jo, jiný. Je. Neirituje vás, nebo je to úplně jedno? Já jsem člověk, jako by neměl zapojit zvuky, já vůbec nevím. Já s tím bez zvuku vůbec ze žádky Trakmány. Ty vlastně ani nemáš zvukovou kartu v počítači. Asi ne. Akorát jediný, co se od něho odlišuje, je stopa pneumatik. Stopa pneumatik? Graficky, slaboučka, to je fakt, no, že je to slabá. Není moc vidět. Tak to je totálně volovina, ne? To nikoho nezajímá. Tak ale keď si mával kameru zezadu, tak si se dost rozhodoval, že či slidněš, alebo ne, pokud si uviděl, víš? Je tak, ta stopa není moc vidět. Takže nevíš, jestli ti gumuje kolo nebo negumuje. Tím pádem, jestli bys mohl dostat no slide no, nebo ne. No právě, to je takový. Ok, takže to moc nezměna. Hráči, jaký tam budou hráči, respektive, jak moc si věříte? Hockey první. Tak normálně top 2. Top 2. Top 3. Ne, no tak top 1. Top 0 asi, já nevím. Hej kluci, vás jsou 4 lidi na 3 místa, to nevím, jestli klapne. No to je jedno, takže machujete tady všichni a pak dostanete klapec. Jak se na to jim jak... Tak výško do limbej. Jaký jsou tam soupeři? Je to hodně silně obsazený turnaj, nebo je to slaboučký, nebo... Tak je to jakoby asi nejlíp obsazený turnaj za poslední roky, podle mě. Podle vás asi taky, ne? Dost tutti frutti, no. Takže... Tutti frutti, no. Poslední? Tři mistři světa, jeden vicemistr, na většině jakože druhý. Navždy druhý. No a to asi uvidíme, nejlepší možná... hráči Holandska a Švédska. Jo. No, uvidíme, povíme si o tom možná po time attacku, jak to dopadlo, jaký se třeba skončil po time attacku, že to by nás zajímalo. A my teda asi v tuto chvíli teda se jdeme do auta, pokračujeme v cestě a stejně už i tak do hotelu dorazíme hodně pozdě. Každopádně pokud tohle video někdo z vás vidí, tak jsme dorazili dobře, očividně. Takže se zatím mějte a z turnaje se ozveme, nebo možná z hotelu. Určitě. Čus všichni. Čau.